Čau lidi. Mocníné funkce jsou obecně ty, které mají v předpisu x na nějaký celočíselný exponent, takže x na minus druhou nebo x na minus pátou. V tomto videu se mrkneme na ty funkce, které mají kladný exponent, takže x na třetí, na čtvrtou nebo na pátou. Jdeme na to. Mocniné funkce obecně mají tvar x na n, -tou, přičemž x je proměná a n -ko je nějaké číslo, přičemž dneska se budeme zabývat těmi funkcemi, které v exponentu mají pouze přirozená čísla tím pádem 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále. My už jsme se s některými mocněnými funkcemi setkali. Jedna z nich byla lineární, to byla situace, kdy x bylo na prvou a potom jsme se setkali s kvadratickou. Dneska proskoumáme, jak vypadají funkce, které mají ty mocniny ještě vyšší. Ty mocněné funkce se v zásadě dělí podle toho, jestli ten exponent je sudy nebo lichy pokud ten exponent je lichý, tím pádem to nko je 3, 5, 7 a tak dál, tak takové funkce mají tento tvar. Zde jsem si vybral zrovna graf funkce y rovná se x na třetí, ale ukážeme si potom, že i ty vyšší stupně mají ten tvar velmi podobný. Možná si říkáte, proč jsem tady jako lichý exponent neuvedl jedničku, ale neuvedl jsem to proto, protože x na prvou, tedy lineární funkce, má vlastně přímkový tvar a ten se dost vymyká všem těm dalším lichým exponentům. A protože jsme lineární funkci prostě brali, tak už ji necháváme stranou. Můžeme si všimnout několika věcí. Za jsou tu některé speciální body, Já je tady vyznačím. A později si ukážeme, že těmito body procházejí grafy všech funkcí, které mají lichý exponent. Začneme třeba tím Ačkem, kdy pokud za x dosadíme minus jedničku, tak minus jednička na třetí je minus jedna. Jo? Proto ten bod A. 0 na třetí, to je vlastně ten bod B, je 0. Proto ten bod B tady má souřadnice 0, 0 a všechny funkce s lichým exponentem tím bodem procházejí. No a poslední specifický bod je C, ten, který má x souřadnici 1. No a když tady dosadím plus 1 na třetí, no tak 1krát jedna 1. Jedna je 1. Takže i y souřadnice je 1. Taky si můžeme všimnout, že ta funkce celkem dost rychle roste. Jenom dosadím dvojku a už funkční hodnota je 8, protože 2 na třetí je 8. No a funkční hodnotu pro trojku nebo čtyřku tady v tom úzkém vyřezu ani nemám, jo? protože trojka na třetí to by bylo 27, takže to už je někde mimo obrazovku, čtyřka na třetí, no to už ani z hlavy nevím, jo, 64. Naopak, pokud bychom dosadili zápornou hodnotu x, tak minus 2, to celé na třetí, se vlastně vypočítá jako minus 2 krát minus 2 krát minus 2, což je minus 8. Proto se tvar této funkce chová tak, že v kladných hodnotách x máme kladné hodnoty y, naopak pokud dosadíme záporná x, tak vlastně graf té funkce jde do záporných hodnot. Tvaru té křivky, která popisuje funkci x na třetí, se taky někdy říká kubická parabola. Je to vlastně od latinského slova kubus, tedy krychle, jo, protože všechno, co je krychle, má nějaké tři rozměry, je to na třetí, takže proto máme i metry krychlové nebo jinými slovy metry kubické. Pokud by mě zajímalo to, jak vypadají grafy těch funkcí s vyšším exponentem, tak ty můžeme vidět zde. Přičemž zelenou barvou zůstala ta kubická parabola x na třetí, červenou máme x na pátou a modrou x na sedmou. Vidíme, že tvary grafu těch funkcí jsou víceméně stejné. Všechny procházejí těmi specifickými body, tedy tady máme ačko, tedy minus jedna, minus jedna, tady B a tady C 1, 1. Platí totiž, že 0 na cokoliv je 0, ať už to 0 budu moct mít 5x, 7x, vždycky to vyjde 0. Minus 1 na lichou mocninu, takže na pátou nebo na sedmou, vyjde minus 1. A plus 1 na cokoliv, na pátou, na sedmou, je plus 1. Proto funkční hodnota vyjde 1. Když srovnáme ty grafy různých funkcí na třetí, na pátou a na sedmou, tak vlastně od té jedničky a minus jedničky doprava tímto směrem a doleva, tak čím vyšší stupeň, tak tím ta funkce stoupá, nebo respektive klesá, strměji. Je to dáno logikou toho mocnění, protože. 2 na 7 je prostě víc než 2 na 5, a to je víc než 2 na 3. Kdybych to napsal jako regulárníma číslama, tak tady máme 32, a 2 na 7 to je 128. To samé, kdybych tady měl znaménko minus. Tak by tady byla znaménka minus, sice by se mi teďka otočily ty nerovnosti. Ale furt platí to, že ten trend, to klesání, je prudčí. Naopak je tomu v tom intervalu minus 1 až 1, protože tam čím vyšší stupeň, tak tím naopak ta funkce má nižší funkční hodnoty. Když se to vyzkoušíme třeba na jedné polovině, tak vidíme, že jedna polovina na třetí je větší než jedna polovina na pátou a ještě než jedna polovina na sedmou. Jo, proto ta křivka x na sedmou tady, velmi rychle roste, ale tady za tou jedničkou se vlastně dostává pod ty zbylé křivky. Dosahuje zde nižších funkčních hodnot. To samé zde. A tady zase, jak projde tím bodem A, tak začíná z těch všech tří funkcí nejrychleji klesat. Ale do takových detailů myslím, že většinou není ani třeba chodit. Teď se můžeme podívat na ty mocněné funkce, které mají exponent sudy. Tím pádem enko bude dvojka, čtyřka, šestka a další suda přirozená čísla. Můžeme začít od toho, co známe, a to je parabola y rovná se x na druhou. klasická kvadratická závislost. No a když se podíváme na grafy funkcí x na čtvrtou a x na šestou, tak ony to jsou furt svým způsobem parabole, ale už trošku zúžené. Všechny ale procházejí opět třemi specifickými body. Všechny paraboly mají vrchol v bodě 0, 0. Když za x dosadím minus jedničku, tak funkční hodnota bude 1. A když za x dosadím jedničku, tak funkční hodnota je taky plus 1. Vidíme, že všechny funkce dosahují kladných hodnot. A to díky tomu, že se tady mocní na mocninu. Víme, že když mocníme záporné číslo, třeba na čtvrtou, tak to je rovno čemu? To je minus 2 krát minus 2 krát minus 2 krát 2. Tohle vyjde plus 4, tohle taky plus 4, no a 4 krát 4 je 16. A to odpovídá tady tomuto bodu. Jo, hezky nám to tady vychází. Platí tady podobná logika jako u těch lichých exponentů. A to v tom, že čím vyšší stupeň, tak tím více ta funkce roste, pokud dosazujeme x od minus jedničky doleva a od plus jedničky doprava. Vidíme, že to x na druhou tady roste tímhle tím způsobem, x na čtvrtou už roste rychlejíc a x na šestou roste ještě rychlejíc. Když ale vejdeme do toho intervalu mezi minus jedničkou a jedničkou, tak vidíme, že vlastně to x na druhou dosahuje největších funkčních hodnot. Naopak pod tím je ta červená křivka na čtvrtou a úplně dole hodně se blíží tady tomu bodu. Jedna nula, vytváří tady skoro takový pravý úhel. A zase je to dáno tím, že prostě jedna polovina na druhou je větší než jedna polovina na čtvrtou a to je větší než jedna polovina na šestou. Bych to ještě upřesnil, tak tyhle grafy můžeme zakreslovat těmto funkcím pouze tehdy, když je tam pouze jedno x na nějakou mocninu. Pokud tam ten polynom nějak rozvinu, Třeba bych zapsal tady toto jo, x na třetí minus 2x plus 1, tak ten graf celkem razantně změní tvar. Takových vlnovek tady potom může vzniknout ještě několik, a našimi metodami nejsme schopni tyto grafy určit. Nakonec se ale vrátím k těm funkcím, které jsme tady zmiňovali, a podíváme se na jejich vlastnosti. Co se týče těch mocných funkcí, které mají lichý exponent, tak pokud nejsou nějak posunuté, tak vidíme, že ty funkce jsou liché. Jo, jsou evidentně symetrické podle toho středu, což je zrovna tady bod B. Nejsem v ničem omezen, co se týče dosazování do té funkce. Takže definiční obor jsou reálná čísla a obor hodnot, jak vidíme, taky. Y hodnoty té funkce nejsou ničím omezené. A proto ta funkce taky není omezená. Je také prostá, protože každá hodnota y je dosažitelná pouze jedním x. Jinými slovy, když tady udělám rovnoběžku, mám vždycky pouze jeden průsečík. Vidíme, že na celém definičním oboru ta funkce roste, je tedy rostoucí. Protože je neomezená, tak vlastně nemůže mít ani extrémy a rozhodně tady není žádný vzorec v tom chování funkce, takže není periodická. Když vůči tomu půjdeme na ty sudé exponenty, tak už z toho názvu ty funkce jsou sudé. Je tady symetrie podle osy y. Jinými slovy, když dosadím kladné x třeba dvojku a minus dvojku, dostanu stejnou funkční hodnotu. Opět zde nejsem ničím omezen, můžu si dosazovat do té funkce, co chci, takže definiční obor jsou reálná čísla, ale vidíme, že ten obor hodnot omezen je, když tou funkci nějak nešibuju, tak ten obor hodnot je od nuly do nekonečná, tím pádem má extrém a vždycky se jedná o ten vrchol. Ta levá větev je klesající, pravá rostoucí a tím pádem taky ta funkce není prostá. Když tady udělám rovnoběžku s osou x, dostanu dva průniky z funkcí. Periodická evidentně taky není, takže tím máme na úvod moc jiných funkcí hotovo. A v dalším videu se podíváme na to, jak tyto funkce posouvat. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů a to jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se!